Co všechno v dnešním díle uvidíte? Počkej. Ne, ty jsi robil jeden, jsem potom od tebe kopíroval a robil jsem to druhé. Jo. A já jsem tady dělal všechny ty schody tady, co jsou. A Zakir potom teda ještě dodělal to, že tady z druhé strany připevnil takhle spoda schody. Co se mi mrtě líbí, pěkný nápad měl. Tady to jsme dělali tak nějak pospolu. Tady ten nápad, já jsem měl nápad knihovny, Zakir měl nápad sebe, co? No. To jsme tak dělali by. Tady je topení. Čau, tady tady je Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího Let's Buildu a dneska je to zase takový menší speciální díl. A Zakir, co to bude? World Tour. Jo. Posledně. Jo, jestli se nepamatujete, tak to byla naše klasika. Klasika, že vždycky, když jsme dokončili nějaký projekt, tak jsme k tomu dělali World Tour a v popisku videa jste měli save, čili to platí teďka, čili nezapomeňte se do popisku videa. Máte tam aktuální save z tohohle světa. Teď jsem si to zálohoval, takže můžeme jít asi na to, ne? No. Tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme neděli 8. ledna, teďka je 5 hodin odpoledne, před chvilku jsme natočili ten survival, jak jsme byli hledat džungli a našli jsme ji, takže můžeme jít asi na to, ne? No. Tak. Takže tady to byl projekt, který jsme začali ještě předtím, než Zakir měl tu pauzu, to jsme v podstatě postavili to torzo. A jaká po pauze jsme dělali? Vnitřek, tak pojď Zakir. Tady je cestička. Popravdě nevím, proč je tady to takhle nízký. To má vidět ještě oblak vyšší. Čo? Tohle. Tak. Cloudstone. Tady ještě tak vidět dovnitř, já to sem naskládám. Počkej, aj to je to křivé. Co je křivě? No to je zesta. Jak je křivě? No tak. Ježišmarja. Takže máme to takhle. Jako tak jsem to měl udělat jak? To je jedno. To se opraví, když tak. Tady jdeš dovnitř? Posledně bylo jednu tam. A minulý díl jsme teda dělali tady ten interiér, tady to konkrétně dělal Lekir, tady to patro. V těch truhlách nic není. Hmm. Já co s těba vidím, co s tými šejdrami. Jo? No. Takže tady je další patro, toho tuším taky dělal Lekir, ne tady to? Ne, co jo ty. Tohle já? No, jsem robil. Ne, já jsem dělal schody, tady to sdělal ty. Počkej. Ne, ty jsi robil jeden, jsem potom od tebe kopíroval a robil schody druhé. Jo. A já jsem tady dělal všechny ty schody tady, co jsou. A Zakir potom teda ještě dodělal to, že tady z druhé strany připevnil takhle spoda schody. Co se mi mrtě líbí, pěkný nápad měl. Tady to jsme dělali tak nějak pospolu. Tady ten nápad, já jsem měl nápad knihovny, Zakir měl nápad sebe, co? No. To jsme tak dělali by. Tady je topení. Pravidelní. Vytápíte celou rozhlednu. Než? Nezapalím se o to. Tady je. Ne. Co? Ještě nic se o to zapalí, škoda. No to se nezapálíš. Tady je krb. To tuším stavil Zakir ten krb. Nastavíme na serveru, mě hledem a dáme toho. To je nějaké, že mě porozhodně. Tady to je zase můj projekt, rozhodit se pro víc lidí. Nastavíš to. No fire, spiritem se nerozširoval. A jo. Dobré, takže je tu. Tady Zakir udělal pozorovatele, koukaj, na co koukaj. Aha, na fontánu a dům ve vzduchu. A na stromě. To je skoro všetko. No. Tady to jsem vlastně udělal já, tady je průvodce a pozorovatelé, kteří ho poslouchají, proto jsou takhle natočený k němu. A ne, těm otevřeným chrbtom bude rozprava o budoucím. No, asi tak. What? Co je? Počkej. Co se děje? Děje v těch šedrově voda,
Zřejmě je vidno skoro vůbec. Ne? Obona je taká, ještě taká příhradná. Je tak. Tady jsou další pozorovatelé, kteří koukají... Já proč mi jede voda. Kteří koukají tady na... Dům na pláži. Což jsem o chvilku vzpomněl, jak se ten náš projekt jmenoval. Hej, to voda prostě je vůbec nevím, je tam oprázno. To máš přes to sklo, ne? Hej. Tak to navrať. A nesmíš v tom stát? No to rozdíl. Já začítko mám nastavené mut. A tady je střecha, kterou jsme tam minulý díl ještě opravovali, protože... Já vidím vodu. Protože mě nějak neseděla. Teď si myslím, že to už líp sedí, jak na to podívám. Co myslíš, Zakir? No hej. Čili takhle vidíte náš rozhlednu, je teda vysoká... Kolik je tady? Tady je 123, Zakir, pamatuj si. Co? 123. Pare? Jo, a tady je 73, což je... 50, jestli dobře počítá. No. Čili 50 bloků vysoký. A já si myslím, že se nám to celkem povedlo, ne? Ta rozhledna. Co myslíš, Zakir? No hej. A ještě si pamatuju, jak jsme to začali stavět, tak já jsem tady ten kopec, musel jsem o 3 bloky snížit, aby jsme měli pořádnou základnu. Já to voda z bojskosti zrazu z dobu. Jo? A mě skoro nějak vyzvukla. Škoda, že netočíš. Na vodice, budeme. Tak třeba někdy. Takže... No, to jsem musel snížit ten kopec, že byl moc vysoký a úzký. A pak jsem tady takhle kolem toho zasázal nějaký stromy. Tak jo. No, a Zakir, ještě něco bys k tomuhle řekl? K našemu projektu rozhledna. Myslím, že už netřeba nic. Ne? Myslíš tady, že to můžeme tímto prohlášit za hotový dneska, jo? No, akorát by se ještě možná to opravilo. Co? Proč jsi tu? No. Tak uděláme za kameru. Okay. Tak jo, tak. No, 6 minut. Jsem říkal, že to dneska bude kratší. Ještě. Dobré. Tak jo, děkujeme, že tohle dnešek ukončíme. Děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vás zapojíte o hodnotě, rádi si vaše hodnoty i přečteme. Zároveň se zapojíte do popisku videa, kde máte odkaz na ulož to, kde si můžete stáhnout náš aktuální save z tohoto světa a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.